Nebeská úleva v přicházejícím hněvu. Pokud je spravedlivé u Boha to, aby těm, kteří vás sužují, odplatil soužením, a vám, kteří jste v soužení úlevou, až se zjeví z nebe Pán Ježíš se svými mocnými anděli, a v plamení ohně bude trestat ty, kteří neuznávají Boha, a ty, kteří nejsou poslušní evangelia našeho Pána Ježíše. 2. Tesalonickým, 1. kapitola 6. až 8. verš. Přijde čas, kdy Boží trpělivost vyprší. Až Bůh uvidí, že jeho lid trpěl stanovený čas a naplní se určený počet mučedníků, čteme o tom ve Zjevení v 6. kapitole, tehdy přijde z nebe spravedlivá a svatá odplata. Všimněte si, že Boží odplatu těm, kdo sužovali jeho lid, budeme vnímat jako úlevu. Bůh považuje za spravedlivé to, aby těm, kteří vás sužují, odplatil soužením, a vám, kteří jste v soužení, úlevou. Jinými slovy, soud nad těmi, kteří nás sužují, je projev milosti vůči nám. Snad nejpozoruhodnějším obrazem soudu jako milosti je obraz zkázy Babylona ve Zjevení 18. kapitole. Při jeho zničení volá silný hlas z nebe. Raduj se nad ní, nebe a svatí, svatí apoštolové i proroci, protože Bůh nad ní vynesl soud za to, jak jednala s vámi. Zjevení 18.20. A poté je slyšet, jak veliký zástup říká: Haleluja, záchrana, sláva i moc náleží našemu Bohu, protože pravé a spravedlivé jsou jeho soudy, neboť odsoudil tu velikou smilnici, která zničila zemi svým smilstvem, a potrestal krev svých otroků, která je na jejich rukou. Zjevení 19.1-2. Když Boží nesmírná trpělivost na konci tohoto věku vyprší a na nepřátele Božího lidu přijde soud, svatí nebudou Boží spravedlnost odmítat. To znamená, že Boží lid nebude konečnou zkázu nekajících prožívat jako nějaké neštěstí. Neochota druhých činit pokání nebude držet city svatých jako rukojmí. Peklo nebude moci vydírat nebe a vyvolávat v něm utrpení. Boží soud bude schvalován a svatí budou obhájení pravdy zakoušet jako velikou milost.